Penzijní reformu potřebujeme z jednoho prostého důvodu. Žijeme stále déle, dožíváme se delšího věku a společnost stárne. Současně se rodí méně dětí, než se rodilo v předchozích obdobích. Znamená to, že jestliže dnes máme zhruba 2 platící, pracující přispěvatele do systému sociálního pojištění na jednoho důchodce, za 30 až 50 let bude tento poměr 1:1. Vedlo by to k jediné věci, pokud bychom neudělali penzijní reformu, k tomu, že budoucí důchodci, dnešní třicátníci a mladší, by už nedostávali dnešních zhruba 50% své bývalé mzdy, ale pouze 25-30% své bývalé mzdy. A to je jistě suma, za kterou by se asi obtížně dalo žít. Podstatou penzijní reformy proto je postupné prodlužování důchodového věku v takzvaném prvním pilíři, to znamená ve státním průběžném systému, ze kterého jsou vypláceny státní důchody. A k tomu je potřeba posílit zdroje naspořené na vlastních individuálních účtech všech z nás, jednotlivých občanů, zaměstnanců, zaměstnavatelů, podnikatelů. Proto penzijní reforma postupuje těmito 2 hlavními směry. Na jedné straně postupně se prodlužující důchodový věk, na druhé straně posilujeme možnosti spoření na důchod, které jsou podpořeny státními zásahy, ať už změnami v nastavení sociálního pojištění nebo daňovými podporami. Dnes náš penzijní systém je tvořen v zásadě 2 pilíři. Prvním zcela zásadním, dominantním státním sociálním zabezpečením, ze kterého jsou vypláceny státní důchody, ať už starobní nebo invalidní. A vedle toho máme takzvané penzijní připojištění se státním příspěvkem, což je v podstatě pravidelné spoření v penzijních fondech, které podporuje stát, ať už státním příspěvkem nebo daňovými úlevami. Po roce 2012, to znamená od příštího roku 2013, k tomuto přistoupí ještě takzvaný druhý pilíř. Jehož úkolem je vytvořit pro zaměstnance a ekonomicky činné osoby, tedy i podnikatele, možnost dalšího spoření na důchod, a to v kombinaci s prvním pilířem, ze kterého budou moci část svého pojištění převést na toto spoření ve druhém pilíři. Současně, aby se toho systému mohli zúčastnit, budou muset si navýšit celkovou sazbu svého sociálního pojištění o 2% body, čili o 2% body svého hrubého příjmu. Tím vznikne trojpilířový systém, první pilíř státní sociální zabezpečení, druhý pilíř spoření, důchodové spoření a třetí pilíř doplňkové penzijní spoření.